Ten čas je dnes a tady. Vždycky dnes a tady. To, co máme, je vždycky ten okamžik, který žijeme. Minulost nemůžeme změnit. Budoucnost nevíme, co bude, ale víme v našich srdcích, co k nám mluví Bůh. A každý z vás, jak je tady, jak tady sedí, je povolán k tomu, aby následoval Ježíše. Je povolán k tomu, protože každý z nás má určité obdarování od Boha, určitý boží plán. A my samozřejmě, když nenaplníme ten boží plán, budeme spaseni. Ale nebude to požehnání tak, jak by mělo být. A tak záleží na nás, jestli jsme chodiči nebo následovníci. Už jsem to tady mluvil. Víte, kdo to je chodič? Chodič to je člověk, který chodí od neděle k neděli. A nedělní bohoslužba je cílem. Ale následovník pro následovníka je nedělní bohoslužba k tomu, aby slyšel Boží hlas, aby si něco naučil, aby byl povzbuzen, aby když odejde, ta hlavní část jeho služby je venku, ne tady. Otevřeme si své mobily, tablety anebo i papírové Bible. V Lukáši v 9. kapitole, Lukáš 9, 57 až 62. Lukáš 9, 57 až 62. Když se ubírali cestou, řekl mu kdo jsi, budu tě následovat, kamkoliv půjdeš. Ale Ježíš mu odpověděl, lišky mají doupata a ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kam by hlavu složil. Jinému řekl, následuj mě. On odpověděl, dovol mi, pane, abych šel napřed pochovat svého otce. Řekl mu, nech mrtvé, ať pochovávají své mrtvé, ale ty jdi a všude zvěstuj království boží. A jiný mu řekl, budu tě následovat, pane, ale napřed mi dovol, abych se rozloučil se svou rodinou. Ježíš mu řekl, kdo položí ruku na pluh, a ohlíží se zpět, není způsobilý pro království boží. Všechno, co je v Bibli, ve starém zákoně, směřuje k jednomu jedinému bodu. A to je Ježíš Kristus a jeho kříž. A na druhé straně všechno, co je v Novém zákoně, se naopak otáčí zpět k Ježíši Kristu a k tomu, co pro nás udělal a jak nás povolal. Proto i my se ve všech věcech potřebujeme dívat zpátky na Ježíše, dívat se na to, co on dělal, co chce, abychom dělali my a následovali jsme ho. No a nevím, jestli jste si všimli, jedna naprosto prvních věcí, kterou Ježíš pronesl, víte, jaký je to výrok? Pojď a následuj mě. V Biblii uvidíme, že hned na začátku své služby říkal lidem, čiňte pokání, ale hned na to vyhledával různé lidi a povolával je a říkal jim, pojď a následuj mě. Ať se nám to líbí nebo ne, i my jsme lidmi, které někdo následuje. Jsme vzorem v následování. A teď je otázka, jestli jsme vzorem dobrým anebo špatným. Apoštol Pavel v Korinském říká, napodobujte mě, jak já napodobuji Krista. Apoštol Pavel je taky vzor. Dokážeme říci svým jednáním nebo mluvením, napodobujte mě. My radši říkáme, ne, na mě se nedívej, já jsem jenom člověk, dívej se na Ježíše. Ale lidé potřebují v nás vidět, v našich rodinách, v našem jednání Ježíše Krista. Takže napodobujte mě, jako já napodobuji Krista. To znamená, jakoby řekl, následujte Ježíše.
A v Židům ve 13. kapitole 7. verši je napsáno, vzpomínejte na své vůdce, kteří vám mluvili Boží slovo, pečlivě pozorujte, jaký byl konec jejich života a napodobujte je ve víře. Když Ježíš procházel tehdy na začátku, to, co jsem tady říkal, tak jednou potkal člověka, který seděl na celnici. Je velmi pravděpodobné, že o Ježíši věděl, že ho slyšel. A je tam v Matouši v 9. kapitole, v 9. verši napsáno, když Ježíš odtamtud odcházel, uviděl v celnici sedět člověka jménem Matouš a řekl mu, následuj mě. Matouš vstal a následoval ho. Víte, Matouš neoponuje a neříká, počkej, je toho na mě moc, já si to musím rozmyslet, musím to prodiskutovat s nadřízenými anebo s manželkou a musím vyřešit účetnictví a tady ten stolek a všechny ty peníze. Co by si o mě lidé mysleli, bylo by to tak nezodpovědné. Ale co udělal Matouš? Všeho nechal, pravděpodobně i všechny ty peníze, které tam byly, to nevíme, já jsem tam teda nebyl, všeho nechá a jde následovat Pána Ježíše Krista. On tehdy neměl vůbec ponětí, co ho to bude stát. My už trošku víme. Takže to dnešní poselství nese takový velmi jednoduchý, ale provokativní název. Zane všeho, pojď a následuj mě. Zane všeho, co ti brání následovat Ježíše Krista a následuj ho. Ty verše, které jsme četli na začátku, ukazují takové tři velmi důležité výzvy, co se právě týče následování Ježíše. Co to vlastně znamená následování? Já se rád ptám, co znamená následovat Ježíše? To je spousta věcí, není to jedna věta. Co byste řekli, co to znamená následovat Ježíše? Když se na něho podíváme, teda z naší strany tam, do té jeho doby, když chodil po zemi. Já vím, nečekali jste, že vás budu zkoušet, že? Ale to není zkoušení, to je taková diskuze. Znamená to žít jako Ježíš. Když Ježíše následovali učedníci, chodili s ním, žili s ním, pili s ním, jedli s ním, my tu výsadu nemáme, ale v podstatě byli neustále s ním. A když se v noci probudíš, nebo nad ránem, já mám rád ta rána, kolem 5 stávat, asi na modlitbě, asi s ním, tak prožíváš ty nejlepší věci, protože jsi s ním, tak jako učedníci byli s ním. Znamená to dělat to, co dělal Ježíš, nebo ne? Samozřejmě v souvislosti s naší generací a s naší dobou. Znamená to být nebo chodit tam, kde chodil Ježíš. To znamená, co říkal Ježíš na konci, když odcházel do nebe. Tady byla ta otázka. Znamená to taky jednat jako Ježíš, nebo ne? Znamená to chovat se jako Ježíš. Stejně jak si zaražení, nevím, jestli... Znamená to povstat, poslechnout a jít tam, kde mě osobně Ježíš vede. V Evangelium Jana ve 12. kapitole 26. verši je napsáno, Ježíš říká toto. Jestliže mi někdo slouží, a lidé říkají, víš, já už sloužím Ježíši 20 let, 30 let, 40 let. Jestliže mi někdo slouží, tak ať mě následuje. Myslíte, že to je i pro nás dneska? Kde jsem já? Ježíš říká, tam, kde jsem já, tam bude i můj služebník. Kdo slouží mně, toho poctí Otec. V tom textu z Lukáše, nebo ten text nám předkládá takové tři klíčové výzvy, co se týče následování. Věřím, že to je poselství pro vás. Od té doby, co jsem tady odešel, uplynulo asi 5 let zhruba. Tento sbor se neskutečně
prostě rozhojnil. On se posunul. Je mnohem jinde, na jiném místě, než by jsem byl já. Ale otázka zní, jestli chcete zůstat teď v té době na tom místě, kde jste, nejenom fyzicky, ale i duchovně, zabarikádovat se v tom úspěchu, nebo chcete rozšířit ty stanové kolíky, aby tady mohlo přijít více lidí. Teď nemyslím jen ty fyzické, ale stanové kolíky našich srdcí. Takže ta první výzva zní, následuj mě, říká Ježíš, ať tě to bude stát cokoliv. Následuj mě, říká Ježíš, ať tě to bude stát cokoliv. V tom Lukáši, já to zopakuji, napsáno, když se ubírali cestou, řekl mu kdosi, budu tě následovat, kamkoliv půjdeš. Ale Ježíš mu odpověděl, lišky mají doupata a ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kam by hlavu složil. Nějaký člověk nadšený z toho, co viděl, nadšený vlastně z těch zástupů, značený z toho vyučování, protože je napsáno, že on nevyučoval jako ti zákonníci, ale jako ten, který má moc. Přichází, nadšeně se rozhoduje, říká, pane Ježíši, budu tě následovat. A my často taky jsme na konferenci, na dobrém zhromáždění, dobré kázání a říkáme se, amen, budu to dělat. A pak přijdeme domů, přijdou povinnosti, problémy nebo pokušení a nějak to opadne. Amen, budu tě následovat. Nedokázal totiž domyslet ty důsledky toho následování. Nespočítal si náklady. A samozřejmě Ježíš viděl do jeho srdce. Je spousta lidí, kteří říkají, že Ježíše následují. Já si zase rýpnu z kostela do kostela. Z modlitevny do modlitevny. Od neděle do neděle. To není špatné samozřejmě, ale je to trošku málo. A vlastně Ježíš říká tomu člověku, fakt mě chceš následovat? Podívej se, vždyť já, lišky mají doupata, kde se schovají, ptáci mají hnízda, ale já nemám, kdybych hlavu sklonil. To ne, že by neměl svůj dům, ale tím, že sloužil lidem, procházel zemí, sloužil všem, uzdravoval nemocné, vyháněl démony. On vlastně neměl často ani čas na ten svůj odpočinek. Je spousta lidí, kteří říkají, že následují Ježíše. Dělají něco v církvi a něco jiného doma. Pěkně se chovají v církvi, ale jinak doma. Ty děti a naše rodiny, naše protějšky, když mluvím jako chlap, naše manželka, naše děti, naše vnuci, oni to vidí. Ale oni potřebují vidět taky to, jak my následujeme Krista. Nejenom v těch, co toto mluvíme, ale jak se chováme a jednáme. Úctivě v kostele a úplně jinak v zaměstnání, ve škole. Často mladí lidé říkají, já jsou pokrytci. Já jsem nedávno mluvil s jedním člověkem, měli jsme rozhovor, mluvili jsme o církvi, on nikam nechodí a říká, víš, tam v církvi je spousta pokrytců. Samozřejmě měl to jako výmluvu, ale když to takhle lidé vidí, něco není v pořádku. Protože jsme měli docela dobrý rozhovor. To nebylo, že on proti mě bojoval. A samozřejmě, já tady, abyste si nemysleli, já tady nemluvím o tom, že tady jsou pokrytci. To bych si nedovolil. Ale obecně to tak je. A tehdy vlastně Ježíš dává takové jasné instrukce o následování. V Markovi 8. kapitole je tam napsáno, že zavolal si zástup se svými učedníky a řekl jim, chce-li kdo za mnou jít, ať zapře sám sebe, to už není příjemné. Vezme svůj kříž a následuje mě. A na jednom místě, na jiném místě říká, a kdo jde za mnou, a teď dobře poslouchejte, já vám to vysvětlím. Kdo jde za mnou a nebere svůj kříž, není mi hoden. A zase v Lukáši píše, kdo jde za mnou a nenese svůj kříž, nemůže být mým učedníkem. Spousta překladů to překládá, kdo nejde za mnou a nenese svůj kříž. A tak to je jasné, my jdeme, tak vlastně neseme kříž.
Ale problém je v tom, že v originálu tam skutečně je napsáno, v řeckém originálu, z kterého je přeložena Bible, kdo jde za mnou a nenese svůj kříž. A my často říkáme, no kříž, to jsou to dětská, které nám dělají problémy a nemoci a v práci a nevím co všechno. Ale nemoci nemůžeš vzít a problémy v práci taky ne a okolnosti taky ne. Možná by to bylo to, že když jsi nemocný, přesto jdeš posloužit, protože vidíš potřebu. Kříž znamená důsledek toho, že následujeme Krista. Ježíše to stalo život. A nás pro náš život. Trošku je problém, že jsme to tak znehodnotili. Důsledky kříže, jak budu vypadat a jak budu třeba trapný a dneska se to nenosí. Možná nás bude někdo zesměšňovat nebo ponižovat, řekne se, že blázen. Jo. Protože místo odpočinku a pohody půjdu sloužit potřebným, i když z toho nebudu mít nic. Včera jsme měli takové modlitevní shromáždění spojené s žehnáním lidem, kteří jsou v nějaké misijní službě. A jedna rodina tam vyprávěla, že přišla inspekce na jejich službu ve škole, kde vlastně bylo i evangelium. A ta inspektorka byla hotová z toho, že někdo dokáže sloužit tak efektivně, tak krásně, z radostí a ještě zadarmo. Říká, to nemůžu pochopit. Ona nemohla pochopit, že dneska se najde někdo, kdo zadarmo s nadšením dává svůj čas a zhání peníze. A my jsme byli z toho hotoví, jo, z toho svědectví. Jseš ochoten nést následky následování Krista Ježíše? Pan Ježíš nás vybízí. Pojď a následuj mě. A když mě chceš následovat, tak se vším všudy, co k tomu patří. V západní Evropě, jak tady sestřička říkala, my jsme obklopeni pohodlím, požehnáním, máme všechno, počínaje zatím míru, konče IT technologiemi, prostě jídla, všeho ještě naříkáme jako lidé. Já netvrdím, že naříkáte vy, ale lidé běžně naříkají. A vlastně lidé si vymysleli, nebo křesťané si vymysleli vetržení. Že prostě budou si žít nějakým způsobem a pak přijde Ježíš, veme křesťany do nebe a bude po problému. Před soužením. Toto učení se jmenuje darbismus. To vzniklo asi v 18. století. A to předpokládá dva druhé příchody. Ale kolikrát přijde pro svou církev Ježíš Kristus? Kolikrát? Možná vám zamotám hlavu. Ale víte, pro spousta křesťanů to je pas, protože si žijou tak, jak si žijou, jak těch pět nemoudrých panen. A když Ježíš přijde, tak na něho čekat nebudou. A když jsem o tom přemýšlel, někteří lidé říkají, no ale přece Bůh by nás nenechal trpět. On nás vetrne před utrpením. A něco vám řeknu. V mnoha zemích světa, je Irán, Irák, v Africe, v Indii, v Číně, je tak obrovské pronásledování křesťanů, že si to vůbec nedokážeme představit a už jenom to, že se někdo rozhodne pro Krista, znamená rozsudek smrti. Tak si musíme uvědomit, že to, co my žijeme, v jaké pohodě jsme, že to je Boží milost a to, co je potřeba jenom děkovat a ptát se, Pane, co chceš kvůli tomu, že se mám tak dobře, že máme auta, domy, pohody a dokonce v dnešní době v naší zemi ještě úřady někdy to tolerují a chtějí. Je to potřeba využít. Otázka zní, jsi ochoten zaplatit cenu za následování Krista Ježíše? Vidí lidé, že jsi člověk od Boha, vidí, že jsi jiný, než jim to budeš říkat. Vidí to sousedé, spolupracovníci, vidí to mladá generace a naše děti, že v nás je skutečně Bůh?
Takže ta první výzva, následuj mě, říká Ježíš, ať tě to stojí cokoliv. To je výzva pro nás. Přiznám se, že když jsem se připravoval na to kázání, na tu službu, takže že jsem se v mnoha oblastech viděl a musím s některými věcmi něco udělat. Nemluvím o hříchu, ale věci, které mi brání. Ta druhá výzva zní, následuj mě a nechej plavat mrtvé věci současného světa. Ještě jednou, následuj mě a nechej plavat mrtvé věci současného světa. V tom Lukáši v 50. v té 9. kapitole je napsáno, jinému řekl, následuj mě. On odpověděl, dovol mi, pane, abych šel napřed pochovat svého otce. Řekl mu, nech mrtvé, ať pochovávají své mrtvé. Ale ty jdi a všude zvěstuj Boží království. Ježíš oslovuje jistého člověka. Vidí v ním potenciál, chtěl by ho získat. A říká, pojď a následuj mě. Možná byl fakt perspektivní. Ale jeho odpověď je vyhýbavá, váhavá. V podstatě říká, ano, pane, půjdu, ale až potom. Ať mrtví pochovávají své mrtvé. Jak může mrtvý člověk pochovat mrtvé? Tím myslel duchovně mrtvé. Co to znamená pochovat otce? Mohlo to znamenat doslovný výzma, že právě mu umřel táta. Ale tak to by nebyl problém. Toho pochová může následovat. Ta druhá možnost je, že jeho otec oslovaného člověka je blízko smrti. Ale Ježíš nebyl despota. Ta třetí možnost, která je velmi pravděpodobná, je to splnění rodinného závazku. Té rodinné tradice, že zůstane se svým otcem tak dlouho, až odejde, on ho pochová a pak bude něco dělat jiného. A Ježíš říká, já tě potřebuji tady a teď. Nech plavat ty mrtvé věci. Ten člověk vlastně dává přednost rodinné tradici před následováním, a to židovské, Ježíše Krista. Zase příklad, Matouš 4.18. Když se Ježíš procházel podél Galilejského moře, uviděl dva bratry, Šimona, zvaného Petr, kterého známe, a jeho bratra Ondřeje, jak do moře vrhají kruhovou síť. Byli totiž rybáři. Řekl jim, pojďte za mnou, a učiním vás rybáře lidí. Je pravděpodobné, z Bible můžeme vytušit, že oni slyšeli Ježíše, že ho viděli, že mohli trošku nahlédnout do jeho života. A víte, oni neřeší, slyšel jsi to, co uděláme? Hele, Petře, tak co o tom myslíš? To je vážná věc. Jako, on nemá práci, má nějaké sponzory, čím budeme živi. Neřeší roztrhané sítě, které mohli později nějakým způsobem potřebovat. Neřeší loď, která lodě nebyly levné, kterou se pouštěli na moře, na otevřený prostor. Pravděpodobně tam byly nachytané ryby. Dokonce neřeší, že tam zanechají své příbuzné. A co udělají? Protože je Ježíš povolal. Všeho nechají a Ježíše následují. A tak právě je důležité mít to místo, ten čas pro Boha, ráno, večer, kdykoliv, abychom slyšeli, co od nás on skutečně chce. Nejenom to, co máme v srdci, protože Bůh dává chtění, ale dává nám i sílu k vykonání toho, co nám dává do srdce. Jednou přišel jeden člověk a říká, dobrý učiteli, co mám dělat, abych měl věčný život? A Ježíš mu říká, proč mě nazýváš dobrým? Ježíš byl samozřejmě, on si to uvědomoval, člověk. On byl dobrý, ale vidíte, jak on dal čest Bohu a říká, dobrý jediné Bůh. Přikázání znáš, abys nesizeložil, nezabil, neukradl, nevedal křivé svědectví, cti svého otce i matku. On mu řekl, to všechno zachovávám od svého mládí. Když to Ježíš uslyšel, řekl mu, ještě jedno ti schází. Prodej všechno, co máš, rozdej chudým, budeš mít poklad v nebesích, pak přijď a následuj mě. Když to uslyšel, velice se zarmoutil, neboť byl velmi bohatý. Když vlastně se ho Ježíš ptá, tak co, dobře, znáš přikázání?
nekradeš, nikoho si nezabil, opravdu ctíš svého otce a matku, necizoložíš a tak dále. A on říká, jasně pane, to dělám od svého mládí. Lidé si myslí, když se chovají dobře, když nekradou, nezabíjejí, nepodvádějí, mluví slušně s lidmi, že máme zásluhu, ale takhle bychom měli být všichni normální. To, že se takhle chovám, to není žádná zásluha. To je to, jak mají vypadat lidé Božího království. Slušný a férový život, to je přece normální, nebo ne? Mělo by to být normální. Nemůžu se tím pyšnit před Bohem, že nekradu, nepodvádím, nejsem nevěrný své manželce. Ježíš nechtěl ožebračit ty, kteří měli peníze a bohatství. Totiž problém toho člověka byl, že ten majetek a ty peníze mu bránili v následování Ježíše. Ježíš mu viděl až do srdce. A nejde o množství peněz, o množství majetku, ale o to, na čem lpíme. Ten majetek mu bránil v následování. A možná Ježíš by byl rád, že by ho měl ve svém týmu, protože v jiném evangeliu je napsáno, v ekumenické Biblii napsáno, že Ježíš na něho s láskou pohleděl. Zamiloval si ho. Viděl v něm potenciál. Co jsou ty mrtvé věci, které nám brání následovat Ježíše? Jsou to tisíce dobrých věcí, teďko nemluvím o hříchu, které nám dnešní systém nabízí, do kterých můžeme vstupovat. A čím více do nich budeme vstupovat, tím méně času budeme mít. Dobré věci, nehříšné věci, ale ne od Boha. Tisíce lákadel a nabídek, které si můžeme vyzkoušet a pak do nich jít a pak je dělat. Přizpůsobit se současným trendům, být neustále cool, to je tak pro mladou generaci. A nebo IT technologie, sociální sítě, prosím vás, já je mám rád, já to i školím a pracuji s tím, ale zabírají nám tak obrovskou spoustu času sledování sociálních sítí, televize, video, Netflix. To nám ubírá čas a to už nemluvím, že v těch médiích tam nejsou jenom ty dobré věci, ale je tam spoustu špatných věcí. Akční a zážitkové aktivity. Mladí lidé, jednou jste mladí, tak si užijte. A tak si budu užívat, anebo budu hledat Boha. Dvě nebo tři dovolené. Prosím vás, já nejsem proti dovoleným. A nebo jít na Ukrajinu, protože tam jezdím, a posloužím těm ubohým, kteří jsou vděční za to, jenom když je navštívíte. Takže otázka zní, jsi ochoten nechat plavat aspoň některé mrtvé věci, které ti Duch Svatý ukáže? Ony nejsou hříšné, ale zabírají drahocenný čas, ve kterém by si mohl následovat Ježíše. Co ve tvém životě vidí děti? Co vidí ve tvém životě, když by tě měli následovat? Vidí v tebe Krista? Vidí, jak následuješ Ježíše? A nebo jak následuješ sociální sítě? Nebo filmy? Nebo současné trendy? A to nemusí být ještě špatné. Co ve tvém životě vidí nově obrácení? Co vidí sousedé, přátelé a spolupracovníci? Takže ta první výzva zněla, následuj mě, říká Ježíš, ať tě to stojí cokoliv. A ta druhá výzva z toho textu zní, následuj mě a nechej plavat mrtvé věci. Totiž ty mrtvé věci možná nejsou hříšné, ale nemají nic společného s věčností, s Božím královstvím. Jdi a všude zvěstuj Boží království. To je síla. A potom je to tady třetí výzva. Ježíš říká, následuj mě a neobracej se zpět. Boží slovo říká, jiný mu řekl, ano pane, budu tě následovat, ale napřed mi dovol, abych se rozloučil se svou rodinou.
Ježíš mu říká, kdo položí ruku na pluh a ohlíží se zpět, není způsobilý pro království Boží. Rodina versus rozloučení. Samozřejmě tady nejde o to, aby se nemohl rozloučit. Ale aby se neustále neobracel, ano, je to rodina, co mi řeknou a co si počnou ve země. Já nevím, jestli rozumíme tomu příkladu o tom pluhu. Kdo z vás teda, když orál, jezdil za pluhem? Je tady někdo takový? A byl to, jestli se tě můžu zeptat, byl to s koněm nebo? Ne. Když kůň táhne ten pluh a ten člověk, my tomu nerozumíme totiž, protože ty pluhy už dneska neexistují. Já ti děkuji teda. Ale když jel ten koníček a ten člověk držel ten pluh, je to velmi, velmi těžká práce. Velmi těžká. A musíte se soustředit, mít sílu. A když se člověk otáčí, tak velice rychle, velmi rychle ten pluh vyskočí z té brázdy. A nebo se otáčí, jak to je krásné, ta brázda. A koníček je pryč a pluh. A proto Ježíš říká, když někdo položí ruku na pluh a ohlíží se zpět, není způsobilý pro Boží království. Jako bych chtěl říct, když jednou vykročí na tu mou cestu a začne se ohlížet na to všechno, co mu chybí, o co přijde, není způsobilý. On tady neříká, že půjde do pekla, ale není způsobilý pro to, aby mohl všude rozhlašovat Boží království. Ta realita orby je velmi těžká. Já jsem nikdy teda nešel za pluhem a táta vždycky nechal zorat políčko, ale potom bylo třeba zasít to nějak a táta to tak skopal a pak to oséval ručně, tehdy nebylo nic v té době. No a potom bylo třeba brány. Jak se těma bránama to zaorá do země. A táta někde půjčil ty brány, měl takové dva provazy, já jsem byl takový teenager, co si je dali na ramena. Na ty brány jsme dali dva velké kameny a šli jsme. A teď vlastně to bylo strašně těžké. A šli jsme na jednu stranu, pak na druhou a to obilí padalo dovnitř. Nebyl to pluh. A když jsem se díval dozadu, kolik toho ještě máme, já jsem byl jako teenager trošku naštvaný, nebavilo mě to. Ale táta říkal, tak jsem teda šel. Potřeba soustředit se na ten Boží cíl. Mít jasno od Boha, co pro mě Bůh připravil, kde mám posloužit. A když nemáš jasně od Boha, co máš udělat, Bůh dává chtění i vykonání. Rozhledni se kolem sebe, ve shromáždění, ve sboru, mezi sousedy, přáteli, kamarády, jestli neuvidíš nějakou potřebu, do které by si mohl vstoupit. Bůh totiž dává chtění. On ti může dát chtění, ale pokud nevykročíš, tak nebude žádné vykonání. Ale pokud vykročíš k tomu člověku, často, když jsem tady mluvil o té Ukrajině, často, když šly s námi ženy a neuměly ani rusky, ani maďarsky, jak oni mluví, tak stačilo obětí, stačilo návštěva a oni byli nesmírně šťastní. Tolik stačilo, aby si někoho požehnal. A samozřejmě člověk musel nechat dovolenou a jet těch, nevím kolik, 450 kilometrů do daleké Ukrajiny a tam bydlet v těch domečcích takových porozpadlých. Záleží. To znamená mít trpělivost a odhodlání a vydržet v tom závazku, ano, pane, já chci jít. Potřeba takového plného zasvěcení se pro to, co Bůh mě povolal, pro Boží království. Známe Lotovu ženu. Lotová žena se neustále obracela dozadu. Ta na to pohodlí, tam na to místo Sodomy a Gomory. A přesto, že byla zachraňována a viděla ten oheň, jak se to ničí, přesto její srdce byla tam. A je napsáno, že skameněla.
možná zhořela. To není žádný obraz, to se fakt stalo, to není pohádka. Nebo Izrael na poušti. Víte, jak dlouho trvala cesta, měla trvat cesta od hory Sinai, kde dostali Boží přikázání na hranice zaslíbené země? Kdo to ví? Je to v Biblii napsáno. Ještě míň. Kdo to říkal? To by bylo za jedna, super, ale nejsme ve škole. 11 dnů. Je napsáno, že to trvalo, mělo trvat 11 dnů. Jak dlouho to šli? 40 let. Neustále se obraceli na ten česnek a na tu cibuli a jak se tam měli dobře, jak tam měli ryby a pořád naříkali, že tady jenom ta manna a nemáme maso a tak dále. Neustále se obraceli do Egypta, chtěli se tam vrátit, ale Egypt je smrt, tam nemohli. To je starý život. A tak museli tak dlouho být na poušti, až umřelo všechno, co bylo proti Bohu. Ananiáš a Safíra taky řekli, ano, pane, my tě následujeme, možná ve svém srdci. A teď viděli, jak všichni prodávají pole a dávají apoštolům, tak to taky udělali a pak si řekli, no ale musíme něco nechat pro budoucnost a co kdyby. A tak vzali něco z toho výtěžku, schovali to a pak předali apoštolům, jakože to bylo celý prodej. A víme, jak dopadli. Následuješ Ježíše v tom, co ti určil, co ti ukázal, kde je tvé místo, a nebo se neustále obracíš, o co by si přišel a co by ještě chtěl a co tady jsou ty různé nabídky. A mě to taky láká. A já si říkám, ne, ne, ne. Já na školách školím ty věci, IT technologie, a mluvím tam o Facebooku a o Instagramu a o TikToku, o těch věcech, a občas, a já to mám mít, abych mohl ty věci školit, a občas skutečně tam zabřednu do toho, na ten Instagram, a strávím tam více času, než bych chtěl, a pak jsem takový prázdný a říkám ne, a vždycky, když to tak prožiju, tak to smažu, jo, na nějaký čas, na měsíc. I Instagram, i ten Facebook. Já se nedívám na hříšné věci. Ale mě to tak zahltí, potom si říkám, ne, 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 to není možné. To není, že by mě Duch Svatý odsuzoval. A já jsem si řekl, ne, nebudu věnovat ten čas těm hloupostem tomu, co tam je. Takže ta první výzva. Následuj mě, říká Ježíš, ať tě to stojí cokoliv. Ta druhá, následuj mě a nechej plavat mrtvé věci, které ti brání, aby si naplno následoval Ježíše. A co to je? To člověk, to ty víš sám. A ta třetí výzva, následuj mě, říká Ježíš, a neohlížej se zpět, jak by ses mohl mít dobře, kdyby si nesloužil Bohu. Celé to poselství bychom mohli shrnout do jediné věty. Následuj mě, ať to stojí cokoliv, nech plavat mrtvé věci, a neohlížej se zpět. Je tady někdo, komu to něco říká? V Matouši v 9. kapitole, 36. verši, je tady napsáno, když Ježíš uviděl zástupy, byl nad nimi hluboce pohnut, protože byli utrápeni a sklíčeni jako ovce, které nemají pastýře. Tehdy řekl učedníkům, ženě veliká, učedníků však málo, proste tedy pána žně, aby poslal dělníky na svou žeň. Ježíš vidí zástupy. Vidí, jak jsou strápení, jak jsou mimo, jak jsou zahlcení, možná nemocní. Byl hluboce pohnut. To neznamená, že Ježíš tak levou zadní to všechno dělal, ale on s nima cítil. Prostě byli jako ovce bez pastýře a ovce bez pastýře jsou vydáni na pospas vlkům. A pak jim sloužil jejich potřebám, dokonce je uzdravoval. A tehdy, když to viděl, říká svým učedníkům, chlapi, protože to byli ti jeho nejvěrnější, podívejte se na ty zástupy. Chlapi, žen je tak obrovská a dělníku tak málo. A pak jim říká, proste pána žně, aby vám poslal další a další a další. Spousta lidí za ním šlo a spousta lidí ho potom opustilo. Dnes je mnohonásobně větší žeň, veliká potřeba.
A nedovolte, abyste se uspokojili tady v tomto sboru, protože ten sbor skutečně je na ním Boží pozorná, je na vás Boží pomazání jednoznačně. Ale chtějte víc. Chtějte víc. Chtějte jít dál. Chtějte prosperovat v té božím pomazání. Nezabarikádujte se tady, teď myslím fyzicky, ale v tom, že teď několik let budeme, až se to všechno udělá, a už se to asi udělalo, teď si budeme užívat. Mám otázku. Já bych poprosil tady chválíče, nebo možná klávesistu, aby tady hrál. Mám takovou výzvu a možná výzvu k modlitbě. Je tato výzva Ježíše, prosím vás, ale zvažujme dobře, je tato výzva Ježíše platná i pro vás tady v Třinci? Kdo si to myslí? Já vím, že to je taková trošku formalita. A myslím si, že v současné době je to ještě mnohem větší výzva. Protože když se podíváte kolem, obrovské zástupy tady v Ližbicích, a to už nemluvím o celém Třinci. A tak si říkám, pane, kde jsou ti služebníci? Kde jsou ti, kteří půjdou na tu žeň? Jsou tady takoví? To neznamená, že každý bude evangelista. Někdo je modlitevník, někdo podepírá, někdo něco umí, ale všechno, co děláme, co mluvíme, ať už je to poslední člověk ve sboru, ten, kdo uklízí, nebo kdo vaří, vysává, aby to dělal proto, aby Boží království mohlo být zvěstováno. Aby byli podpíráni ti služebníci a vedoucí, kteří na to mají, aby mohli ještě více jít. Váš úděl, váš bude podobný, bude to 50 na 50. Když podporujete evangelistu, dostanete tu odměnu evangelisty. Kde jsou? Jsou tady takoví služebníci, kteří jsou ochotní kežni? Jsou tady lidé, aspoň někdo, kdo se odváží nechat všeho nepodstatného, těch mrtvých věcí a následovat Ježíše? Jsou tady lidé, kteří se přestanou ohlížet dozadu, jak to kdysi bylo. Někteří dokonce křesťané říkají, za komunismu, to jsme se měli dobře. Já to zde nechápu, ale často tak slýchávám. Na úspěchy, na neúspěchy, co bylo nebo nebylo. Já jsem slyšel takový výrok a trošku mě zarazil. No, za Slavoje to bylo jiné, prosím vás. To je hloupý postoj. Buďme rádi, že kazatele, kterého tady máte. Já kdybych tady zůstal, tak by to bylo jiné, ale nešel by ten zbor dopředu. Bůh chtěl něco jiného. Jsou tady lidé, kteří chtějí být vzorem a jako apoštol Pavel chtějí říci, následuj mě, jak já následuji Krista. Mohou si mladí lidé, když se dívají na váš život, říci, wow, tak toho chci následovat. A když vnímáte, že ne, tak si něco udělejte. Pojďme před Boha, předložme mu to a řekněme mu, pane, já chci být vzorem těm lidem, chci tebe následovat, aby ti lidé kolem nás mohli následovat mě. A teďkom mám takovou výzvu. Jestli jsou tady takoví lidé, já nechci žádnou výzvu dopředu, ale já se chci za vás modlit. Jestli je někdo, koho to oslovilo a chce povstat a následovat Ježíše, nejde o to, zda to umí nebo ne, ať povstane. Já se chci za vás modlit. Jestli je tady někdo takový, kdo chce nechat mrtvých věcí, povstaňte, abychom se mohli modlit jeden za druhého. Je tady někdo takový? Děkuji. Já vím, že každý z nás má jinou situaci. Každý z nás má jiné obdarování. Každý z nás má jinou platformu. Ale jedno máme všichni, máme Ježíše Krista a jeho povolání. Nebeský Otče, já ti chci poděkovat za tento sbor. I za ty všechny, kteří se rozhodli povstat před tebou. Nejde o nějakou výzvu. Já tě teď prosím, jestli mají nějaký problém, který jim brání, nebo mají touhu, ty to teď naplň, ty se dotýkej jejich srdcí.
jestli tam jsou, pane, nějaké překážky, které jim to brání. Ostych. Nebo sociální sítě. Nebo cokoliv. Majetek. Nebo pohodlí. Pane, já tě prosím, aby se teď jich dotýkal. Já tě prosím, aby si teď seslal svého ducha. Přijď, Duchu svatý, do jejich životu. A začni jim ukazovat to jejich místo. Já tě, pane, prosím, aby tento sbor byl obrovským světlem tady v Třinci. Aby tento sbor byl příkladem. Aby ti to nádherní lidé byli příkladem své generaci i té mladé generaci. A tak ti, pane, děkuji. Děkuji ti za to, že jsem tady mohl nějakým způsobem vyrůst duchovně. A já tě prosím, aby ten sbor vystřelil. Aby tě následoval. A tak tě prosím, Duchu svatý, aby si každému z nich ukazoval to jejich místo, to jejich povolání. Ty dáváš, pane, chtění a ty dáváš vykonání. A tak žehnám, pane, každému z nich. Já teď ve jménu Ježíše ruším veškeré, v autoritě jména Ježíš, veškeré překážky, veškeré věci, které brání. V autoritě jména Ježíš, tak ruším všechny ty tlaky a vyprošuji a žehnám. A pane, prorokuji jim ten život, život hojnosti, pane Ježíši. A tak sesílám skrze Ježíše Krista, skrze jeho pomazání, život v hojnosti, duchovní, duševní i fyzicky. Děkuji ti za to. Ať se, pane, zjeví tvá sláva. Ať už nebudou jiní. Ty jim to připomínej. Nejde, pane, o jenom nějaké rozhodnutí, ale o to vytrvat tom rozhodnutí. Připomínej jim to, ukazuj jim to, probouzej je. Dávej jim sílu a ochotu se modlit a hledat tvou tvář. Protože to, co, pane, v dnešní době potřebujeme, nepotřebujeme moc peněz ani IT technologií. Máme všechno. A to potřebujeme, to, co potřebujeme, tvá přítomnost. Kéž se zjeví tvá přítomnost na mladých lidech, na dětech, na těch starších, na těch nejstarších, co mají co dát. Pane, já tak vyhlašuji tvou slávu a tvou vládu nad tímto sborem. Ať se rozšíří ty stanové kolíky, duchovní i fyzické. Ať přicházejí lidé, protože budou vnímat, že tady jsi ty mezi nimi. Ať jsou lidé uzdravováni, ať jsou žehnáni, ať jsou vysvobozováni ve jménu Pána Ježíše Krista. Haleluja. Amen. Ať vám Bůh žehná.